Dobrý den, já vás tady vítám. Jsem rád, že jste se tady s námi takhle sešli. A úvodem, vlastně já jsem se, tam jak jsem stál u toho stolu, tak já už jsem se ptal, jako jestli je něco, co je vám potřeba sdělit, tak něco jo, ale prvně mě tam zase přišlo, ne, nic po nich nechtějí, nic jim jakoby nedávej, ale není to tak, já bych vám to rád vysvětlil. Vlastně vy víte, že já komunikuju s božstvím, že to tak prezentuji, vlastně vy též, máte to taky tak, někdo z vás to ví více, někdo méně, každopádně to každý vlastně známe, není to nějak utajeno, je to vlastně velmi jednoduché nakonec. Tak tam jde o to, že vlastně on mi říkal, jako nechtějí být tím majákem. To je jedna z věcí, kterou možná znáte obráceně, že vám říkají, jako musíte svítit, něco vydávat a tak dále, a on říká, ne, je to obráceně. Ty, když budeš v klidu a nebudeš nic dávat právě z té hlavy, z té mysli, z toho ega, protože to tam vlastně dává ta mysl, pořád chce něco vyzařovat, pak vás to vyčerpává, ani nevíte, kam ta energie vlastně jde, kdo si ji vezme, jo, kde skončí, co se s ní stane, jestli zůstane v té čistotě, kterou vydáváte, nebo jestli ji někdo přetvoří a na tom druhém konci vlastně vyjde úplně něco jiného. Tak proto se vlastně tohleto dělá, že když vy jakoby nechcete nic dávat, ale nepleťte si to se sobectvím, to tak vůbec není. Vy se vlastně zbavíte té snahy a tím pádem zůstanete čistí. Jo, protože ta mysl to často skalí. Ten úmysl, který vy máte, ač dobrý, že chcete někomu pomoct a něco dát, tak vlastně nemusí být na svém místě. Ale když vy jste na svém místě, když jste v klidu, jenom s tím, že stačí, když někde jste, takhle obyčejně, tak to tam je naplno. Tak to je ono. Takže si to schválně zkuste, jaký to je pocit vlastně nic konečně nechtít. Ani po sobě, ani po druhých. Nic se nesnažit tady měnit, vydávat. No a tím jste sám sebou. A je to. Jo, a tím dosáhnete právě toho klidu. Vlastně je to v tom, že vy se rozhodnete netoužit, nesnažit se něco zrealizovat, aby vám to vyšlo, a je to schválně. Protože jsou dvě cesty. Jedna cesta je tahleta namáhavá, kdy vy se snažíte to tady nějak uchopit a snažíte se to vytvořit. A buď vám to jde nějak, nebo vám to nejde, anebo jednou to jde a třikrát ne. To je takový zvláštní, jak kdyby se to nedalo nikdy chytit pořádně. A je to právě proto, že je to zkreslené. Kdybyste to dělali tak, že nic nechcete kvůli egu, aby to tam nešlo takhle, nebo můžete použít kvůli mysli, nemusíme si tam dávat ego, protože to už je tady takové jako negativní slovo, řekl bych, tak to tam být vůbec nemusí, takhle bráno to nemá být. Tak vy, když to budete brát, já nic nechci, abych obešel ego nebo mysl a zůstal v klidu, tak vy můžete si být jistí, že i když nic nechcete, tak se ví, co si přejete a co k vám přesně má zapadnout a stejně to dostanete. Takže vy vlastně uděláte takovou trošku hru nebo kličku, dá se říct, že řeknete, já nic nechci. Teď si fakt prožijete, že nechcete fakt nic. Tím pádem zůstanete v klidu a zároveň víte, že všechno, co jste si kdy přáli, že se vám stane stejně. Jo, v tom to je. Nemusíte se bát, protože zase mysl říká, no jo, když ty nic nebudeš chtít, tak nic mít nebudeš, nebo se ti to rozpadne, jo, že vás vlastně neustále nutí jako něco držet. Jo, jenže nemůžete tady všechno držet, to už jistě víte, to víme všichni za svůj život, že když jsme se pokoušeli všechno možné držet ze všech stran a nějak to kočírovat, že se to pak třeba rozklížilo, protože takhle to nejde. Jo, to byste se vyčerpali a nefunguje to pořádně. Takže celé to poselství, jak vlastně zůstat sám u sebe ve svém vlastním božství, je to nic nechtít z té staré reality, z té, která se snaží si to vydřít a nějak to uchopit a vlastně přijít na to hlavou, tak vy řeknete ne, o toto já vůbec už nemám zájem, já si zůstanu v klidu, já odsud už nic nechci a stejně vím, že dostanu to, co ke mně patří a budete vlastně naprosto spokojení. A hlavně vám může proudit všechno, co v tu chvíli je potřeba, protože vy tady tím gestem nebo tady tím rozhodnutím si přestanete překážet. To je to, jak se říká, že si člověk vlastně nejvíc překáží sám, tak je to právě tady tímto. Takže já bych teď byl pro, jestli souhlasíte, že budeme dnešní besedu prokládat tichem. Abyste v tom mohli spočinout. Ať to není pořád na úrovni mysli, ale ať taky můžeme v tom být spolu, protože to je nejhezčí vůbec věc, která tady je. A teď schválně připomenu, nic od toho nečekejte.
Možná si říkáte, že je to zvláštní, že jste sem přišli jenom pro toto. Jeho mysl někdy říká, a to je všechno, takhle málo? No je, protože když si uvědomíte, že by všechno šlo takhle klidně, hladce a nemuseli jste se vlastně namáhat nějakým způsobem a chodilo vám to tak, jak byste potřebovali, no tak je to vlastně to, po čem tady všichni toužíme, po tom pořádku, po tom božím pořádku. Ne po takovém, kde si ho musíme většinou nějak řídit, podivně držet a ani nevíme, jak se to dělá, ale tady, když my vlastně uhneme tady z toho starého a zůstaneme v tom božství, tak ty nabídky, které my potřebujeme, pak chodí za námi sami. Ne, že my vyhledáváme je, ale oni vyhledají nás. Takže zase můžu zůstat v klidu. Protože když zatím nic nechodí, tak to znamená, že nemá nic chodit, že božství neselhává, ale prostě se to zatím ještě nepospojovalo, tak nepotřebuju vymýšlet z hlavy, co teď honem udělám, aby se to někam pohlo. Ono se to pohnout ani nemá. Samozřejmě pak jsou v životě věci, pro které se musíte třeba narychlo rozhodnout, tak tam zase dostanete vlastně vnuknutí, co máte dělat dál. Jo, to není nic proti ničemu. No, vlastně tady s tím nastavením toho božství, s tím, že tím jste, ne, že ho máte někde v sobě, nejste dva v jednom, to opakuju teď velice často, vy už jim jste. Vám se to možná nezdá, protože tím, jak tady ten človíček, ta osobnost často dělá ty kopance různé a různě se mu daří a nedaří, tak si říkáte, ale tohle přeci není to božský, to je nějaký zvláštní, nebo rozumíte mi, jo, že to tak nevypadá. Jenže často tam máte momenty, kdy děláte vlastně úplně obyčejnou věc. A to stačí, protože kdybyste čekali od božství něco více, takový ten wow zážitek, taky to je. Neříkám, že ne. Ale někdy stačí ta úplná čistá obyčejnost. Jo, nenechte se zlákat do toho, že když teda jste to božství, že se to musí nějak projevit nějakým extra momentem, někdy ano, ale když ne, tak božství umí být i v takovém klidu, kde to nevypadá nijak moc extra, ale přesto to je. Takže si zvykněte vlastně i na tohle, že i když si ráno jdete namazat chleba máslem nebo cokoliv, takže to je taky ono. A že nemusíte čekat, že u toho budete cítit něco zvláštního, budete se cítit normálně, ale vlastně až to prokouknete, až se jednoho dne proberete do toho, že to je vlastně to ono, že to stačí. Tam chce jenom si uvědomit, že to stačí. Ono nemusíte čekat, až vás někdo probere. Vy se proberete sami tím, že uznáte, ale mě je u toho vlastně dobře, nic mi nechybí. Já nepotřebuju nikam chodit, abych to získal. To je ten moment. A přesně proto jste tady. A samozřejmě jsou okamžiky, že ne každému to jde hnedka, že se vám začnou hlavou točit myšlenky nebo emoce, jak to teď uchopit a mám to a nemám to. Máte. Máte a je jedno, že tam jsou ty emoce a ty myšlenky, jenom jim nedávejte vlastně tu pozornost, nenabíjejte je ničím. To je to, jak jsem říkal, nebuďte tím majákem. Ani pro tohle, nebo hlavně pro tohle. Takže teď, i když se vám to třeba děje, že mysl řekne, já to nechápu, ono se to nemá chápat. Tady v tomto případě se to pouze přijímá, to není nic k logickému chápání. To buď si vyberete a je to tak, anebo si to nevyberete, ale není tam nic k tomu, já to musím uchopit, což mysl často dělá, ona to chce jako rozlousknout ten mechanismus, ten boží, a pak to chce ovládat. Ona to chce dělat místo toho božství, to chce dělat ta mysl, to ego. Jo? Že tak mě teda řekni, jak to mám dělat a já si to takhle ukradnu pro sebe, jo? Že se navrství jakoby nad to, ale to vy vůbec nepotřebujete, proto se právě dělá to, že do toho nejdete. Takže i když se budete, řekněme, cítit i nepohodlně díky těm emocím a těm myšlenkám, buďte si vědomi, že to přejde a že vlastně jdete dobře. A že vám to taky nemůžou pokazit. Jo. Častý důvod je taky, že člověk říká, jo, mě teďka chytl nějaký strach nebo něco takového a já se bojím, že mě toto božství pokazí, ten záměr nepokazí. No, měli byste vědět, že to nejde. Pokud vy sami neuznáte, že je to možné, to je vlastně vaše jediná hlavní zodpovědnost, vědět, že se rozhodujete, jak to budete mít tady v tomto.
Takže pokud vy si vyberete, že je možné, aby to ten strach pokazil, tak může, ale jenom proto, že jste o tom rozhodli. Ne proto, že by se mu chtělo. Pokud vy o tom nerozhodnete a nesvolíte k tomu, tak můžete strachovat, jak chcete a nic se nestane. Projdete čistě. No a tím si zase uvědomíte, že strach pro vás není nepřítelem a že ani přítelem, ale zároveň, ale že vám to je vlastně úplně jedno. Že to stejně dopadne dobře. No a znovu bych se vrátil k tomu nesvícení, nebo k tomu, jak jsem říkal, nebýt majákem. Mně se vrátila ta vzpomínka, jak jsem o ní mluvil tenkrát poprvé v cestách k sobě, jak jsem pomohl tomu kamarádovi. A když si vzpomenu, jak to bylo, tak to bylo jenom, jo, máš, řekněme, léčit, že tam bylo to slovo, ale to nejde vůbec. A já jsem tam tak u něj seděl a říkám, ale já vůbec nevím, co mám dělat. Jo, tam absolutně bylo prázdno, nic. A když jsem na něj dával tu ruku, o tu taky nejde, to si pak taky povíme později, tak vlastně ve mně nebylo vůbec nic, protože říkám, já nevím. A to bylo ono. Já jsem si to pak uvědomil až roky další, že vlastně tím, že já jsem nic nedělal, jenom jsem tam byl, tak proto se to stalo. Jo, že to nebylo, vysíláš energii, něco si představuješ, něco někam vkládáš. To právě nebylo ono. Jo, to až později jsem si prošel vlastně obdobím, kdy ta mysl začala, že jak jsi to udělal a musíš to uchopit a teď musíš to dělat znovu tak. No a takže jsem zase pochopil, jak se to tady nemá dělat. Nějakou dobu jsem se v tom vymáchal, ale bylo to k něčemu. Jsem vlastně za to období taky rád, že jsem to mohl rozpoznat a zase se vrátit zpátky tady k tomuto. Proto jsem vlastně nedávno řekl v tom posledním rozhovoru, že teď už to budu dělat jinak. Že to bude více do hloubky. Někteří to vnímají více, někteří méně. Ještě bych rád k tomu řekl, že kdo to třeba, řekněme, nevnímá, tak to není vaše chyba. To je buď proto, že to nepotřebujete, že budete mít svoje vlastní vnímání, ale to nevnímání je taky ono. Vy to totiž nepotřebujete nějakým větším projevem, ale přesto se to děje. Protože pak je to tak, řekněme, v lásce a v tom klidu, že já taky nepotřebuju ve svém životě, když jsem vnímat, jestli se to děje, mi to jedno, protože vím, že se to stejně děje, takže to nepotřebuju přes emoce. A oni si občas přijdou, když chtějí, když je to potřeba, tak vlastně zbožství jako takového, tam jsou taky, řekněme, pocity, ať to rozlišíme. Zbožství jsou pocity, které jsou stabilní, klidné, láskyplné a mají někdy i sílu docela. A pak jsou ty emoce, které si lítají sem a tam a ty jsou takové nestabilní a nikdo neví pořád co s nima. Jo, tak s nima nic nedělejte, protože není co, ty si budou pořád takhle lítat, těch si moc nevšímejte. Tak a vzhledem k tomu, že asi máte mezi sebou někde mikrofon, tak jestli chcete, někdo tamhle vzadu zvedejí ruce, pořadatelé mají mikrofony, takže pokud byste se chtěl někdo na něco teďka zeptat, tak klidně do toho. Tak Jirko, já teda hned navážu. Já bych chtěla sdílet mou zkušenost uzdravení z dlouhodobé nemoci skrze boží energii. A začala bych tím, že jsem vlastně 7 let... Měla bys teďka říct jenom pro uvědomění tvoje i ostatních skrze svou boží energii. Dobře, skrze mou boží energii. Já jsem 7 let hledala příčiny potíží a letos v lednu mi přišla inspirace od Stvořitele. Už se nezaměřuj na hledání příčiny, nezaměřuj se na ty špatné přesvědčení, které zde byly vybudovány po staletí, které jsou naprosto nefunkční, ale zaměřuj se na to hezké. A já mu říkám, dobře, a na co hezké, když mě všechno bolí, není mi dobře, necítím se dobře. A on říká, ty to jenom prostě uchopíš do slov a budeš to vlastně odsouhlasíš, přijmeš to a já to v tobě už budu rozvíjet. A v podstatě ty nový pocity a nový nastavení, oni už si s tím starým přesvědčením poradí. O to už se ty vůbec nestarej, o to se prostě postarám já. Takže jsem se do toho vrhla. Ano, tady tohle já přijímám,
a začne se to ve mně rozvíjet. Jo? A samozřejmě to šlo skrze mě. Takže co se týká toho No, párkrát bych tě poupravil v nějakých slovíčkách. Ono to jako není úplně, že to jde skrze tebe, ty to máš. Všichni to máme. Ono to tak jako vypadá, že to jde skrze, ale my to v sobě máme. A ono je to totiž často takové skryté, ukryté, že se o tom neví, ale ve skutečnosti to máme úplně. A ještě, jak jsi tam poznamenala, že si to jako stahovala, já vím, že je to o těch slovech, ale rád bych to trošku porovnal. Není co stahovat, je to k dispozici přímo tady v plné síle. Ano. Tak jo, protože tady by mohlo dojít k omylu, který se stává, myslím si, hodně lidem, a to, když se začnou obracet někam jinam, než vlastně tady na zem, že začnou utíkat někam do nějakého božského světa, který je právě tady. Jo, protože tím pádem se odpojíš někam jinam a přestává ti to zase fungovat. Jasně, já jsem vlastně to cítila přes pocity skrze tělo, tady tyhle věci. Takže přesně tam, kde jsi byla, tak tam, ano, přesně tak. Ano, vlastně já jsem se naladila do toho svého božství a v tu chvíli začaly chodit ty pocity a ty definice těch pocitů do slov. A v mém životě vlastně začalo nastávat to, že když jsem vkládala ty pocity na různý témata, ať vůči zdraví, vůči fyzickému tělu, vůči penězům, to je jedno, prostě ono to byla potřeba zaštítit ve všech oblastech, tak mi to bylo řečeno. Tak jsem vlastně začala zjišťovat, že to zdraví je spojené se všemi oblastmi našeho života, s partnerstvím, s tím, kde bydlím, prostě úplně se vším. Ano, to není jen to fyzické. To není jenom to fyzické, jo. Takže se mi vlastně obrátil celý život vzhůru nohama a zjistila jsem, jaký lidi se mnou už nesouzní, požádala jsem o rozvod, mám zažádaný o nový bydlení, prostě změnila jsem úplně všecko a... No vidíš, a tady zase malou úpravu, tak uděláme takovouhle spolupráci, ty nemusíš žádat ani o to bydlení, už se ví, že ho budeš potřebovat a že si ho přeješ, takže o něj nemusíš žádat, ty to vlastně přijmeš jako skutečnost, která tě čeká. Což je pak zase ještě o krok blíž, kde už tam není takový to, o co všechno ještě musím žádat, nebo nezapomněl jsem na něco, tady už tímto to vlastně odpadá, protože vy všichni víte, co si přejete, jak by to podle vás tady mělo vypadat. Podle každého zvlášť, protože každý to může mít úplně jinak. Ale ten základ, ten božský, máme stejný. Ano. A to nejkrásnější, to, co cítím, že jsem našla sebe v sobě, že cítím, že jsem sama sobě nejlepším přítelem a že se můžu o otce vždycky opřít. A že vím, že i když jsem teď na starém místě a že ještě není nějak rozjetá ta moje práce, abych měla finanční příjem. Takže už taky víš, co tě ještě čeká, finanční příjem, ano. Takhle se to vlastně obrací, jak ty jsi říkala, brát to v tom dobrém, tak to není, jak udělám to, abych měla finanční příjem v tom takovém tom těžkém světle, ale je to, aha, takže mě čeká ještě jistý finanční příjem, který bude třeba veliký, nebo jak to cítíš, už to už je jedno. No a já právě už cítím, že už je to právě hotový, že už je to pro mě připravený a proto se vlastně cítím krásně, i když jsem v tom starým, to jsem chtěla jenom... Jenže to už ve starém vlastně nejsi, maximálně v tom domě, nebo jestli to myslíš takhle. Jo, takhle, ano. Ale ty už vůbec nejsi ve starém, jinak. Takže jsem chtěla jenom pozdílet, že opravdu to zdraví je tady pro všechny a že je spojený opravdu s více věcma, než jenom s tím fyzickým tělem. Ano, a já bych z toho ještě hezky vypíchnul to, tady se hezky ukázalo, že ty už nemusíš toužit, jak jsem říkal na začátku, vy to víte všichni sami, co k vám přijde. Tam už nemusí být žádná touha ani snaha, prostě jenom uznání, ano, takhle to cítím, v tomhle by mi bylo dobře, tak já na to kývnu a nechám to k sobě přijít. To je všechno. Tak děkuju. Ano, tady vepředu. Ahoj Jirko, dobrý den všem. Taky jsem chtěl začít sdílením, protože mně přijde, jak si to krásně uvedl, že ty věci se dějou se, plyne to, se to usadilo. Dějou se hezky v souladu, hezká synchronicita, jenomže že se mi to usadilo, že dřív to, co si říkal, byť jsem to cítil někde na těle, tak to nebylo celý propojený a poslední měsíc mně to přijde, že to je přesně propojený, že jenom plynu, že takový to zadá se a vím, že to někdy přijde dřív nebo později, nebo že se to děje všechno. Tak je zajímavý i,
když to má člověk v sobě usazený, jak to potom může předávat dál. Jenom nějaký zadej, rozhodni se a jakože to pak může... Ani to ne. Mně se třeba často děje, že jenom někde jsem a prostě já už nic nechci, nic nedělám a stejně se to děje. To už nezadávám, to už prostě je automatická věc. Jo, ale že to člověk ukazuje jako dál, že když to má v sobě usazený, tak to může ukazovat dál. Ale nemusí si to nějak zadávat, že bys to chtěl předávat, protože to je vlastně nesmysl. Když ty to máš, tak proč bys si to zadával? To je vlastně nadstavba, která je k ničemu. To byl jenom příklad, tomu rozumím, spíš příklad, jak to můžou dělat ostatní. Já bych to rád ještě řekl takhle pro ostatní, to teď není na tebe, to jen chtěl jsem prostě takhle vložit, aby to mohlo být uchopeno, to je všechno. A přijde mi to skvělý, takže jenom jako sdílím to, co říkala paní přede mnou, že to prostě jako plyne krásně a je to velmi jako blažený pocit, tak možná, když je tady někdo poprvé, po druhý, tak to víc začíná jako uchopovat přes tu hlavu nebo přes tu mysl. A taky mě to trvalo nějakou dobu, protože už tě sleduju 2 roky ve videích a že to zaklaplo jako plně cítím až teď poslední ten měsíc nebo 2 měsíce. A přesto tam mám jednu malou otázku, protože ty si říkal, že každý z nás jako dokáže mluvit s tím božstvím a mně přijde poslední týden, že mi teď jako přichází nějaké odpovědi, že se zeptám a přijdou odpovědi a jestli je to božství nebo jestli je to zmysly. Je to i to božství, ale tam je ještě důležitý vědět, že ty se nechceš bavit s nikým jiným a nikde jinde než se svým vlastním božstvím. Jo, vlastně se sebou, ale ne zase s tou myslí, ale s tím božstvím jako takovým. A je to moje božství, odkud to přicházelo? Nebo? Někdy jo, samozřejmě se každému stane, že tam někdy prolítne ta mysl, to staré, ale to si uvědomíš. Moc děkuju. Když ta mysl úplně má člověk pocit, že mu praskne hlava, tím, jak mu to tam jede všechno pořád stále, děkuji. No, to jsem taky zažil a nezbývalo, než to přečkat a vědět, že to pomine. Protože v tu chvíli o co se chcete snažit? Protože nic nezabere. No. Maximálně by mohlo zabrat, že půjdete dělat nějakou činnost a na tu se budete soustředit. Samozřejmě to jde, ale tam je důležité nechtít to spravit. Vyloženě se rozloučit, protože tam dochází k tlaku z vaší strany, že si říkáte, já s tím musím něco udělat, nebo se něco stane. Jenže v tu chvíli vás vydírá ego. To je vyloženě vydírání. Ono vám vyhrožuje, že když si nic neuděláte, že se něco stane. No a vy v tu chvíli, pokud to uchopíte moudře, tak řeknete, aha, tak to je tohle ta složka, ta mi nepomáhá, ta vlastně tady hraje nějaký divadlo. A když vím, že je to divadlo, tak přestanu tomu dávat tak obrovskou energii, tak obrovskou důležitost, že se něco může stát. A řeknu si, no, to je jenom tady nějaký šum a i když je to nepříjemný, tak jdu dál. Tam jde o to uchopit, že to není důležitý, že je to až tak málo důležitý, že to není, že to pomine. Vědět, že to má konec, nebo jo, protože to taky, ale tam je potřeba si za sebe ještě uvědomit, jak moc velkou tomu dávám důležitost. Tomu ukončení toho trápení z toho myslí, tam chce mít nulovou. Ale umíte si to představit, teď to vámi proběhlo. A teďka vám ego říká, no jo, ale to by se něco muselo stát, blbost. Jo, tím, že vy tu představu jste teď uchopila, teď vám to vaše božství ukázalo, tak co takhle si do ní vlízt? Jo, nenechat se nachytat, protože ego řekne, no dobře, ty to znáš, ale uděláme to zítra, nebo za 5 minut, nebo na to ještě nemáš, ještě to radši nedělej. Jo, takže přesně tohleto chce jenom odchytit a říct, tak a já si teď do toho vlezu vyloženě a budu to používat. Takže až to přijde příště, tak zjistíte, že nebude, co by přišlo, protože ono to už bude vědět, já když tam půjdu, tak ona mi dá najevo, že jí to je jedno, tak proč bych tam chodil. A tím to odpadne. A dokonce to jde ještě dál, vy tomu nemusíte dávat najevo vůbec nic, tam je dobrý prokouknout, že ani to není důležitý, ani tohleto, že je to úplně jedno. Že už máte hotovo. A nemusíme čekat na zítra, až vám ego řekne zase zítra, protože to přesně dělá. Takže teď už se nemusíte bát, už není, co by vám ublížilo. Já bych chtěla poprosit, mám jeden dotaz. Teď vás ale nevidím, prosím tady, vás. Tady. Přihlaste se, děkuju. Já v podstatě s vámi a s vašima myšlenkama naprosto souzním
A říkám to z těch důvodů, že před x lety jsem opustila svoje zaměstnání z nějakého důvodu jako vy. Pak jsem zkoušela podnikat ve Feng Shui, ale to jsem pochopila, že to není jako celiství, dejme tomu, že tam něco chybí a že to není moje cesta. A od té doby se opravdu snažím sehnat si zaměstnání. Odeslala jsem asi 1000 CVček, všude mě nechtějí. Trvá to už asi 8 let. Víte proč? Vy jste na začátku řekla vlastně tu větu, že souzníte se mnou. Ano. A okamžitě přišlo, ale nesouzníte se sebou. To znamená, je fajn, že vám souzní myšlenky, které dávám já, vy si ale berte ty samé, ale s tím, že jsou i vaše. Jo, neberte to, že je má někdo druhý. To se, dejme tomu, dáme příklad, když někdo napíše třeba knížku nebo něco vydá a řekne, já jsem se uzdravil tou a tou cestou, tak se najdou lidi, kteří to začnou následovat a opakovat přesně ty samé vzory s tím, že když to se povedlo tomu člověku, že jim se to povede taky. Jenže ti lidé si neuvědomují, že to není jejich. Ne, tohle to si myslím, já teda samozřejmě nemůžu nikdy říct úplně 100% je to takhle, jo. Já můžu. To je asi ten rozdíl mezi námi, ano, dobře. Takhle, já u sebe vím, že pokud mi to takhle přijde, že to je vždycky pravda, takže už jsem na to zvyklý. Jo, někdo by se třeba lekl, jestli mu tam nepřišlo něco špatného, ale já vím, že když něcokoliv přijde takhle, že to tak je. To znamená, vy jste tam ještě poznamenala, že máte tu snahu o něco. No, to bylo v podstatě jako v minulosti, teď už jsem si to, už je to, dobře. Já nevím, rok, co jsem si to zadala a opravdu se spolíhám na to božství, ale nic ke mně nepřichází. Protože nemá. No, tak, to se budu pást asi. Tak, počkejte. A vy jste vlastně teďka uznala, že to vlastně nefunguje. Jo? Zase se dostáváme k tomu, co jsem říkal před chvílí, že nevěříte sama sobě. Za prvé, vy jste tím božstvím, takže ne, že budete mluvit na nějaké své božství a budete čekat, až se konečně ukáže. Pokud vy jste se rozhodla, že ta práce k vám přijde úplně obyčejně, protože víte, že tím božstvím jste, už ho nemusíte nikde hledat, tak přijde. Pokud se ale necháte v tom mezičase, v tom čekání přesvědčit, že to nechodí, což jste vlastně teďka právě řekla, tak vy odsouhlasíte, že to chodit ani nemá. Jo, tady pozor, tady si každý za sebe neseme tu zodpovědnost, prostě pokud to cítím, že ke mně má přijít ta pravá práce, tak ona přijde, i kdyby se mělo dít, nevím co, ale prostě přijde. A do té doby nesmíme uhnout, protože budou chodit nějaké nabídky ještě z toho starého přesvědčení, že by nám něco stačilo, nebo že to nefunguje, nebo že musíme to božství posílit, což je úplná blbost. Jo, to jsme pořád mimo. Takže tam to chce brát, jako když prostě nasednete na vlak, který má bod A, start bodu A a cíl bodu B, a pokud na ně jednou nasednu, tak dojedu do bodu B, nezajímá mě jak, nezajímá mě kdy, ani proč, ale stane se. A v tom mezidobí, kde se to vlastně, řekněme, se nás snaží zlomit, tak se nenecháme, protože víme, že tam stejně dojedeme, protože už jsme nastoupili, už to nejde jinak. Takže ono by spíš chtělo změnit ten přístup toho mezičasu, kdy vy vlastně vyčkáváte ten výsledek. Tam by bylo fajn si uvědomit, že vy ho vlastně už ani nemusíte čekat, protože pokud je zadaný, tak to prostě jenom dojede. Jo, v tom vlaku, kdybyste v něm jeli, tak taky nepochybujete, jestli tam dojede nebo nedojede, nebo když třeba teď já chci zvednout ruku, taky nepochybuju, že ji zvednu. Je mi to úplně jedno a stejně ji zvednu. Jo, tam vlastně není nic mezi tím. A můžu jenom poprosit, protože tohle to taky jako se mnou rezonuje a dělám to nebo něco takového. Ne, nemusíte to dělat. Vám to teď stačí jenom přijmout. Rezonuje to s vámi, tudíž si to vemte teďka pro sebe. Teď to uznejte za vaši myšlenku. Ne za mojí nebo něčí jinou, ale uznejte to vlastně za vaše cítění. To je to, jak se dostanete k sobě. Teď je to vaše, protože i když to budeme mít stejně řečeno, tak každý budeme mít trošku něco jiného, protože každý jsme originál. Takže je důležité teď uznat to, že teď je to vaše. Ano, za to moc děkuji. A jedna věc, která může být prospěšná teda nejen mně, jak zvládat takovéhle věci, když člověk udělá to, co říkáte, a trvá to třeba těch 8-10 let bez příjmu nebo bez uzdravování, to každý může mít samozřejmě jinak.
jak zvládat ty dlouhé časové prodlevy. Ne, vy je totiž vůbec nemáte a nemusíte zvládat. Tam chce ustanovit úplně jiný přístup a vyloženě je ani nechtít zvládat, vůbec se jimi nezabývat a tím se to výrazně zrychlí a pak to nikdy nemůže trvat takhle dlouho. Tak děkuji. Tady to není o tom, co ještě máte udělat navíc, ale je to o tom, co spíš máte vypustit, co nedělat. Takže tady to je tady tohle. Jestli můžu poprosit mikrofon. Takže jde vlastně o to uvědomění, že jsem božství. A teď. Ano. To mně přijde právě to nejpodstatnější a nejtěžší na tom celém. Uznat, že jsem božství. Protože... No, jako a kdo vás přesvědčil, že je to těžké? No, asi zkušenosti životní, že vlastně jsem měla pocit, že už jsem si to třeba tolikrát Chápu. řekla a udržela jsem si to třeba 5 minut, jo? Chápu. A šlo by uznat, že ty zkušenosti nebyly z toho božství, že pocházely třeba od té jiné reality, kde to ještě není tak dokonalé? No, určitě. No. Určitě to jde uznat, no. Výborně. Takže to potom znamená, že se o to nemáte opírat, o ty zkušenosti. Zapomenout. Ne zapomenout, pamatujte si je, můžou se vám k něčemu hodit, abyste to tady znala. Je to poznání toho, jak to tady pro někoho třeba funguje. Není potřeba to zapomenout, je potřeba si uvědomit, že na vás nemají žádný vliv. Dobře, tak děkuju. No a jste božství. A je to. Dobrý den. Ano. Dobrý den, já mám dlouholetý problém. Někdo mi chodí do bytu, nevím prostě kdo. Nemám porušený zámky, nemám nic a ztrácí se mi drobnosti. Jako kdyby prostě mi to dělal někdo sválně. To ne, ale tady jde vlastně, řekněme, se rozhodnout, že si necháte vyjevit, co to je. Abyste se uměli taky používat. Vám, když se něco takového děje, tak první, co bych udělal já osobně, že bych se zase vydal jako tu pobídku ze sebe, že chci, aby se mě vyjevily okolnosti toho, proč se to děje a jak to je. A ono by se to poskládalo tak, že se vám to vyjeví. Aha, já to vůbec nechápu. Já se s nikým nehádám, nemám... O to tu nejde. Žádný problémy, tak... Ne, v tom to není. Chtějte to poznat a ono se vám to vyjeví, proč to je. No, prosím, že mám... Ještě jednou. Nerozuměla jsem... Chtějte to poznat a ono se vám to vyjeví, s čím to souvisí a proč to je, pokud to bude potřeba. Dobře, děkuju. Takhle se naučíte používat. Jo, slyším. Děkuju. Když... Kdo? Já jsem tady. Jo, dobře. Když bytosti pochopí, že jsou všichni sami sobě jako tím božím, Ano, tak jsou. pak vlastně nebudou potřebovat tu boží pomoc od toho druhého. Je to tak? Budou sami za sebe božský. Já to řeknu jinak. A nebudou si muset pomáhat. Nebudou ji potřebovat, ale budou si ji užívat. Takže každý ale sám za sebe s tím, že i s tím druhým, protože je vlastně on sám. On je vlastně, my jsme odrazem, tahle ta společnost je odrazem mnou. Svým způsobem. Ještě jednou? Já nejsem vy a vy nejste já svým způsobem. A svým způsobem ano, protože vy jste moje představa na základě mého myšlení. Jenom v tom klidném božském základu, kde není nic vyjeveno. Takže jste v mé představě nebo nejste? Ještě jednou. Jste v mé představě nebo nejste? Jste tady na základě toho, že jsem Nejsem uvěřila? představa. Ne. Rozhodně ne.
jasně, samozřejmě jste bytost z masa a z nějaké energie, ale jak bych to řekla, na základě tomu, co jsme uvěřili, se děje tenhle ten svět. Je to tak nebo ne? Ne. A jak to teda je? Jenom napůl. A jak je to napůl? Je to tak, že samozřejmě to, co si tady vybíráme, tak se děje. Ne to, čemu věříme. Můžete i něčemu nevěřit a stejně se to děje. To by fungovalo pak takhle. Ano. Je to až takhle vlastně logicky vysvětlitelné, jednoduché. Tady jde o to, že neumíme používat ty základy toho božství, kdy my si jenom vlastně vybíráme a vlastně nám rezonancí ze srdce přijde, co si máme vybrat. To my neumíme často. Vybíráme si něco, co nedává smysl s tím, že nám to smysl dává, že to dává smysl té logice a pak je to vlastně ta představa, která nefunguje, ale není to božství. Božství je to, že k nám přijde nějaký prožitek, který zarezonuje, my na něj kývneme, pak už nic nemusíme dělat a to je opravdové. Tomuto vlastně božství říká, že to je. Ale pak jsou vlastně ty představy, když my si myslíme, že když se budeme někde snažit a představovat si, že to tak má být, tak ono se to splní, ono se to něco z toho plní, ale ten zbytek se rozsype. Takže to božské není. To by potom fungovalo úplně. No, já bych řekl, že jste se trošku zamotali tady do těch duchovních nauk a ono se to těžko rozplétá nebo do nějakých přesvědčení malinko. Nevím, jak to mám přesně nazvat taky. Takže ono... Ale rozumíte mi, jo? Svým způsobem. No, svým způsobem vám jenom rozumím, ale taky ne úplně. Mě by zajímalo, co jste vlastně chytla. Co to je? Jako já to nevím, jo? Dobře, tak určitá bytost, která dělá v CERNu, vlastně hovoří o tom, že chtěla vyzkoumat na základě čísel, jak to tady vlastně všechno je. A nakonec... A to jsou ty nauky. Tak ano, a zjistila, že vlastně je to na základě zdálo divný už od začátku. Ano, že z nákladě, samozřejmě my máme určitý vlastně informace, z kterých si potom skládáme a vlastně proto se můžeme najít sami v sobě. Ty číslíčka, to je malinký střípek úplně ze všeho a proto na tom nelze stavět, to je nesprávný základ. A nevím, vy jste říkala, že vám to říkala nějaká bytost, nebo jak to bylo ten začátek? A pan Rak, s kterým vlastně vy jste taky měl určitý tak nějaký... Taková bytost to určitě může existovat, ale rozhodně to není všechno. Jo. Jsem to vlastně chtěla pochopit, že vlastně to moje myšlení je odrazem mýho okolí, jo, což se mi občas tak stávalo. Samozřejmě, že podle toho, v čem jste, tak to se vám potom projevuje. To ano. To znamená, že když budu svým božstvím, tak se okolo mě budou odrážet více ty bytosti, které jsou božský a bude to fajn? Pokud to potřebujete, některé božství tady ví, že zvládnej bytosti, které tolik božství nejsou a že tím projde bez problému. Takže dalo by se to tak říct, ale nemůžu říct, že to bude na 100% tak vždycky. Někdy bude potřeba jít i do míst, kde to tolik nebude, ale protože vám to něco dá a bude to tak potřeba. Dobře, tak už jsme se to nějak... Dobrý den. Jirko, já mám 2 otázky. Jedna je, že se potýkám delší dobu s úbytkem energie. Mám pocit, že si to způsobuju svým způsobem trochu sama a svýma myšlenkama a nedaří se mi z toho nějak dostat. Ne, tak docela. Vlastně před besedou tu byl jeden, ne požadavek, ale dostalo se ke mně, že to mám zmínit a vysvětlit. Poslední dobou, řekněme posledních pár měsíců, se čím dál tím více lidem děje to, že přicházejí o energii, není jim dobře a to přesto, že už vlastně znají tady to božství a fungovalo jim to nebo funguje, ale prostě řekněme, že teď se rozevírají nůžky a ty, co si vybírají tady tohleto, tak na ně jsou ještě pořádány takové trošku, řekl bych, útoky nebo nátlaky, takže za to vy tak zcela nemůžete sama. Proto to takhle říkám. Odpověď je, přečkejte to, nic se vám nestane. Ale hlavně se s těma energiema nebavte, nezkoumejte, kdo to dělá, proč to dělá, nač to dělá, vy se tím nesmíte zabývat. Nikdo z vás. Protože pak dáte jasně najevo, na čí straně jste. Že jste na té své, na té božské. Jakmile byste do toho vlítli po hlavě a začali se o to starat, protože ono to k tomu samozřejmě svádí, když je to tak nepříjemné, no ale tím pádem vlastně vejdete zase jinam.
Takže to je odpověď na první otázku. A ta Nechci druhá. být netrpělivá, ale tady někdo říkal, že to trvalo třeba 8 let, tak může to trvat 10 let, než to přečkáme. Ne, to bylo něco úplně jiného, to byla jiná otázka a jiná odpověď. Tohle toto není. A ta druhá teda, vás poprosím, rozhodla jsem se skoncovat s prací, kterou jsem věděla, že už mě nenaplňuje. To je dobře. Začala jsem i díky vám, po zhlédnutí videa. Ne, díky sobě. Ale pomohl jste mi v tom, děkuju. Tak, to jsem rád, takhle by to šlo. A začala jsem se věnovat něčemu jinému, jiné aktivitě a zjistila jsem po nějaké době, že člověk, se kterým to dělám, není spolehlivý a že mu nemůžu věřit. A teď vlastně se rozhoduju to ukončit. A... To je taky součástí božství. Já jsem se vlastně tady to musel nějakým způsobem ne učit, ale poznávat, že mám vlastně dát na to, jak to souzní či nesouzní, že někdy se ten člověk ukázal jako nevhodný, takže je to normální. Je to vlastně dobře. Vám se teď ukazuje, že kamkoliv vejdete, tak se vám zjeví ta pravda. Takže kdokoliv bude kolem vás a nebyl by třeba vhodný, tak on se prozradí nějakým způsobem. Takže to berte za věc a vlastně za takový dar. Ale neznamená to, že to takhle bude pořád. A jsem právě v momentě, kdy se vydávám další teda cestou s člověkem, kterého znám dobře, věřím mu a jsme na začátku. Ale já se teď ptám, jak poznám, že to je ono, jako pracovním začátku. Ani to ne. No tak z vašeho hlediska ano, ale vlastně jste zase o kus dál díky tam té zkušenosti. Ale jak poznám, že to je ta správná cesta? Teď myslíte ohledně toho člověka nebo ohledně té činnosti? No ono to je propojené. No. Já vím, ale ptáte se přesto na dvoje. Tak se ptám na toho člověka. Dobré. Bezva. Tak to stačí. No a ta práce, totiž proto to takhle říkám, protože co se týče té činnosti, tak vám ještě musí teprve přijít, jak říkáte, jste na začátku, takže vy očekáváte tu nabídku té činnosti, než se to rozjede. Jo, proto jsem to takhle rozdělil, protože je to tak dobře. Ale ten člověk je asi základ a jestli říkáte dobrý, tak dobrý. No, pokud to tak cítíte, tak si vždycky věřte. Tak to tak je. A pokud by to přestalo být dobré, tak to taky budete vědět a podniknete patřičné kroky. Ale my všichni to takhle umíme naprosto perfektně, že pokud nám něco zapadne, tak tomu věřte, je to pravda a nemusíte si to nikde ověřovat, není to potřeba. A pokud vám to nezapadá a je tam něco zvláštního nebo tam něco chybí a nevíte to, tak do toho nejděte. Děkuju. Ahoj, Jirko. Tady? Jo, tady. Já jsem byla vždycky od malinka taková divná realita pro všechny ostatní. Dostala jsem i docela dobrých dary, jak se říká z vrchu, ale okamžitě jsem je přestala používat, protože jsem zjistila, že to těm lidem moc nepomáhá, že si samozřejmě musí pomoct sami. Oni si musí často, právě je to složitější tady v tom. Přesně tak. A bylo to takový zvláštní, že člověk se pak cítí tak jako hodně sám, taková osamocená realita, ale proto všechno se mi daří, nemůžu, nic nepotřebuju, nic ani nechci, všechno funguje tak, jak má, ale moc si užívám toho, že existuje ještě jiná taková divná realita, s kterou naprosto souzním. Tak ti za to děkuju. A zároveň já děkuju taky, protože vás v tom chápu, taky jsem si to zažil, jak to myslíte, než zase se to nějakým způsobem obrousilo a pochopil jsem, že je to zase trošku jinak. Takže rozumíme si. Ona vlastně ta realita, jak říkáte, není osamocená, nebo my samostatně takhle, nakonec tam je uchopeno, že máme všechno, ale jak má ten člověk ten zvyk to tady vlastně nějak sdílet a teď zjišťuje, že to třeba nejde, jo? Že každý to má jinak, takže to nemůžu do někoho jako dávat násilím vlastně, nebo vlastně vůbec, dá se říct, že můžu jenom být, ale nechtít to někomu dát, protože zase, já nevím, jestli ten člověk to tak chce, potřebuje, často to takhle nepotřebuje, potřebuje to trošku jinak, takže možná proto se vám to přišlo, že je to osamocené, že najednou zjistíte, že vy to víte a teď co s tím? Jo, teď to tam je ve vás a teď to není kam dát, jako nevíte co, na co s tím máte dělat, jestli s tím vůbec máte něco dělat.
No, než si vlastně zvyknete, že je to pro vás, zároveň i pro všechny, ale že jim to nesmíte jako dávat, že tím, že to máte, že se to bude dávat samo, bez té snahy. Takže je to o tom trošku přehodit tu výhybku jenom a uchopit tady tohle. Ano, tady je mikrofon, nebo je někdo na řadě dřív? Nebo žádost o mikrofon? Jirko, já ještě tady dodám, jak říkala paní, ano? Jak vlastně necítila, jestli ten člověk je to dobrý nebo není to dobrý, že tady vnímám vlastně hodně, že je to o té intuici, kdy vlastně toho stvořitele je potřeba z té mysli propsat do těch prožitků a do těch pocitů. Ano, to pak rozeznáš lépe časem. No. Nebo lépe. Takhle, já bych si to zjednodušil tak, že vlastně vím, že to moje božství mě to dá jasně najevo. Pokud to dalo nejasně něco najevo, tak to nevemu. Mm-hmm. A my jsme zase zvyklí opět uvažovat logikou a myslí a řekneme si, jo, mě s tím člověkem je dobře, řekněme, má na to, řekněme, vlohy, to se mnou takhle spolupracovat a tak dále, jde mu to, ale tady to není naplno. A my naletíme na to, že nám stačí tohle. Jo, tam bychom měli vědět, ano, jde to, takový člověk existuje, ale není to ještě úplné, takže s tím člověkem je v pohodě, to není, že by byl špatný, ale nevezmu to, protože čekám to úplné. A zase vím, že já jako to božství si to dám úplně, že na to si můžu dovolit počkat a že mám. To zase záleží, jakou kvalitu si tady zvolíme. A taky, co si dovolíme. No to je ono, to je to zvolení, dovolení, je to též. Já jsem jenom chtěla říct, že mě asi paní špatně pochopila, protože já jsem od začátku věděla, že to je všechno v pořádku. Ne, ona myslela jiný dotaz. Aha, tak já se omlouvám, protože jsem měla pocit, že paní to špatně pochopila. Ale je dobře, že se vlastně chcete takhle ozvat, že dáváte najevo, že to cítíte dobře, to je fajn. To je zase také ceněno, taky to byl vlastně projev toho, ano, vím to tak. Jo, to je super, to si taky málo kdo dovolí takhle říct, ale to prostě víte, to nejde ztratit. Můžu já? Ano. Já mám takový dotaz. Vy jste říkal, že když v sobě budeme mít to božství nebo nějakým způsobem už máme? Otisk, už máme, děkuji. Mám přítele, který trpí depresemi. Myslíte si, že i to, že vedle něj stojím, že mu nějakým způsobem může pomoci? Vím, že si musí pomoct sám, trvá to už dlouho. Jestli můžu nějak tím, že tam s tím svým tady budu, mu pomoct? Tak, jak to je teď, tak velmi těžko. Za prvé, protože on by musel chtít změnit to své nastavení. A za druhé, protože vy tím, jak se na to ptáte, tak tam cítím tu snahu. A to není dobře. To vás bude akorát vyčerpávat a půjde to proti vám. Vám by to muselo být jedno. Vy byste se na to neměla ani vlastně ptát a tím, že jste a fungujete po svém, tak jak vám to dělá dobře, tak byste měla vědět, že to stačí tak. Máte pravdu. V srpnu jsem si to uvědomila, takže jsem v podstatě jakoby půlku týdne bydlím jinde, vracím se tam jenom občas a snažím se to tak nějak cítit, ale ještě asi to ve mně je, že ta snaha zůstává. Takže to, co mi tady proběhlo, že to mám nechat být, je to opravdu ono. Naprosto. Děkuju. Tak ahoj. Ahoj. Dám takový dotaz na sebe. Chci žít jakoby bez léku, který mám na trávení. Už jsem se i rozhodl, ale když jsem šel, přestal se mi brát, tak po 2-3 dnech, tak se to opět jakoby vrátilo do těch starých kolejí. Tak jestli jsem se špatně rozhodl, nebo... Ne, rozhodl jsi se dobře. Tam zase to si chce uvědomit, že to je z toho ega, to uměle vytvořené. To, co vlastně by božství řeklo, že není, i přesto, že to je, že mi řekne, že máš ten důkaz. Tam je potřeba, aby člověk uchopil, jak moc velká je to iluze. A ty, když bys vlastně zůstal v klidu a nedal tomu tu pozornost a jakoby tím neprošel, ale nezajímal by ses o to, tak ono by to odpadlo. Tady nastává fáze, kdy ty se chceš dostat na tu jinou kolej, kdy to staré, to ego se chytá a snaží se vrátit si tu nadvládu zpátky. Jo, proto ono používá vše možné pastičky, vys tohleto, vys fyzický projev nebo psychický projev, že najednou tě to přepadne, tě cokoliv negativního a to ego má ten záměr dostat tě zpátky, abys to s ním zase začal řešit. Takže pokud ty bys opravdu chtěl, tak bys musel se k tomu rozhodnout s tím, že už nepodléhneš.
I přes ty obtíže, že kolikrát I přes to právě, ano. Den, dva budu chodit víc na záchod a nedám tomu tu pozornost. No, den, dva, klidně týden. Musel bys ustanovit, že je ti to jedno. Že ty víš, že se to stejně stane, to dobré, že to už tak je, vlastně v podstatě díky tvému rozhodnutí. A nesmělo by tě zajímat, jak dlouho to bude trvat, kdy to přestane. Jakmile se tady na tom zasekneš, tak zase si musíš jenom uvědomit, že pokračuješ dál. Buď se teda vrátíš úplně do starého, což se taky může stát. To záleží fakt na tobě, jak ty to ustojíš. Jestli si řekneš dobrý, občas mě to napadne, že už mě to štve, že už bych to chtěl mít za sebou, ale chápu to, že tohle ne, tam se nechodí, nechám to být a prostě to přejde, stane se. A nebo se budeš vracet zpátky, může to trvat. To fakt záleží na každém z nás, ale nemusí to trvat. To záleží, co si dovolíme, jak si dovolíme zajít, ne daleko, ale spíš jak úplně si dovolíme zajít. A opustit takový ten starý model toho, že s tím jde i váha dolů, jo, a takovýhle ty zarytý celoživotní způsoby. Ano. A i přesto, že by ti to ego ukázalo, dívej, teď se ti děje přesně to, co jsi nechtěl, tak do toho nejít. Nesnažit se to řešit vůbec. Ono se to snáš jakoby uvěří, když to vidíš, že to jde. No ty bys to pak viděl, ale pokud to nikdy neskusíš, tak to ani neuvidíš. To je pravda, no. Ono většinou člověka to zase strhne zpátky, hele, ono se to děje, asi dělám něco špatně. Tak no, je to právě, že neděláš, vydržet. Právě proto, že jsi naprosto dobře, tak se to děje. Tak se ti to snaží sugerovat, že musíš něco jinak, ale není to pravda. Rozumím, díky moc. Tak já jsem se chtěla zeptat, tady jsem na druhé straně. Ano. Jak by mohla vypadat realita, kdyby jsme se vzdali toho starého? My jsme byli včera v kině a vzniká hodně sci-fi filmů, ale vlastně mi přijde, že jsou vlastně tím příběhem strašně starý. A ovlivňuje to podle mě hodně jakoby lidí. Tak mě zajímalo, jak by to mohlo vypadat, kdyby jsme se zbavili toho starého. Jak by to mohlo? To je velmi těžká otázka, nebo spíš nepřenositelná odpověď na to. Jo, protože zároveň by to vypadalo krásně, ale pro každého by to mělo jiný odstín. Pro každého jinak. Ale mohlo by to vypadat různě. Záleží, kdo by tady v té božské realitě co přesně chtěl tvořit. Kdo by se na co hodil, kdo by se kde výjímal, mě tam spíš jde toto slovo. Takže různě. Ale zároveň by tam byla psychická pohoda, klid, souznění. Nebyly tam nátlaky, všechno by fungovalo. Když by bylo potřeba nachystat nějaké řešení, tak božství už by ho mělo, takže bychom si na ně jenom počkali a pak podle toho zase opět v souznění konali. Tak asi takhle by to vypadalo. A je možné se zbavit válek? No, tímto způsobem ano. Ale ne tím způsobem, že proti nim budeme protestovat nebo si je připomínat. Děkuji. Ono je vlastně možné zbavit se všeho, co nám neslouží, tím, že uznáme, že my jsme už tady, vy jste tady a že nám to takhle stačí, že už tím božstvím jsme, to, co se tady bavíme celou dobu, že je hotovo. Vy byste správně sem vůbec neměli přijít s něčím, že něco získáte. Vy byste teď tady měli sedět s tím, pokud to uznáte, že už máte všechno hotovo. A dovolit si to. No a jsme v tom souznění úplně. Jo, a pak přijde to staré a řekne ale, a pak u každého začne jinak trošku. Jo, někdo tam bude mít koleno, někdo psychiku, někdo něco jiného. No a my si musíme vlastně uvědomit, co k nám to vlastně hovoří, že to není to ono. Že tímto se už nechceme zabývat, protože do toho nechcem znova padat, nechcem to podporovat. Nechcem jet v těch systémech, které tam na nás čekají, protože tam na nás přesně čekají ty, jako musíš to vyřešit a jak to vyřešíš a za kým teď půjdeš, jestli za tím, nebo jinak, a nebo že nevím vůbec jak, jo, to je všechno tady postavené vlastně na hlavu, to staré. Tam z toho se nelze vymotat, tam z toho se lze dostat jedině tím, že to celé opustím. To by potom v praxi znamenalo, že vy vlastně na oko pro sebe nic už neděláte, co se týče těch starostí tedy, takže pro ty starosti už nic neděláte, abyste je vyřešili a žijete si v klidu. A zároveň byste během chvíle, během pár dní třeba, ale bez toho tlaku už, nesměli byste na tom lpět, byste zjistili, že se vám to všechno rovná samo, bez jakékoliv snahy. Ať už by se to týkalo čehokoliv, ať už zdraví nebo něčeho jiného,
Zároveň některé věci by se samozřejmě rozpadly, protože k vám nepatří, takže oni by u vás nemohli zůstat, takže by vám to nemělo připadat jako špatná věc, ale jako naopak dobrá věc. Kdyby se začaly hroutit třeba vztahy nebo něco jiného, tak je to vlastně dobře. Ano, kdo teď má mikrofon? Já nevím, jestli se rozdali oba dva. Tam vzadu? Já asi nevím, jestli bych měla něco říct vlastně. Ale jo. Já se hodně střetávám jako s energiema, který mě hrozně vyhazujou prostě. Rozumím. No, tak proto zůstaň tady a vlastně mě tam jde jako zůstaň v klidu a očekávej. Jenom očekávej to správné. Tady to nabereš a už ti to zůstane. Jo, nemusíš s tím teď nic dělat, proto jsi tady. Takže proto si to měla říct a takhle už to stačí a teď už se můžeš jenom uklidnit a spočinout v tom. A když se s tím zase střetnu jinde? Nestřetneš. Ty si uvědom, že když to k tobě přijde, že ty už budeš vědět, v čem máš spočívat, tudíž se to s tebou v tu chvíli nestřetává. Jestli mi rozumíš úplně. Nevadí, že to zacítíš, to ti neublíží, ty budeš vědět, kde máš zůstat. A tím pádem je jasný, že to na tebe nemá vliv. Neříkám, že se to nestane a neděje, mně se taky občas děje, že se s něčím takovým potkám, ale tam jde o ten přístup. O ten klidný přístup, kdy vím, že to zase dopadne správně. Jo? Nebo že budu znát to řešení v tu chvíli. O to tam hlavně jde. Jo? Nesnažit se proti tomu nijak bránit, protože nemáš čemu. Ty už si vlastně v té své dokonalosti, v tom božství, si jím, tak proč by se měla bránit? To by vlastně byla, dá se říct, šikana těch energií, což oni dělají někdy. Takže ty vlastně uznáš, že oni díky tomu, že ty už seš v tom plném, že tě stejně nerozhodí. Že nic. Jo, tím si uvědomíš tu svoji klidnou sílu, ne tu bojovnou, ta není potřeba, ale tu klidnou, že to klidně můžou zkoušet a že s tebou to stejně nehne. Můžu? Můžu tady? Teď, jo, ano. Moc zdravím. Jirko, prosím vás, opravdu je to tak jednoduchý. Musí být. Nemusím jakoby, že čistit vztah s tátou, s mámou, se sebou. To rozhodně ne. Protože já dělám, já nevím, jsem v jednom programu, ve druhém, ve třetím a ano. 2 roky prostě a teď znova se vracím k dalšímu čištění, do dalšího programu a už jsem z toho jako unavená. Už by to chtělo konec, a mám pocit, jo. Měla byste dát a mám pocit, že by to stačilo už, ale zároveň všichni říkají a jako další vrstvy a víc do hloubky a teď já na to je koukám, ta past tady, no. A teď jako nevím, co teda dělat dál, jestli se snažit ještě tak víc. Tak ještě anebo... 20 let a až padnete úplně, tak to pochopíte, že už to nejde. A nebo fakt takhle jednoduše prostě říct a dost a mám to. No, protože vám to vůbec nenáleží a nemělo by vám na tom záležet, protože to vyšlo teďka z pusy, protože na tom fakt nesejde. Vy i s tou rodinou nebo s kýmkoliv se můžete samozřejmě s nimi jednat tak, jak vám to jde nejlíp, ale pokud to s nimi nejde, tak to nejde. To si zase vybrali oni, vy je nemůžete změnit čištěním. A nebo se pak děje to, že to vydrží chvíli a pak to zase spadne. A je to právem, protože to božství tady, ta rovnováha nedovolí, aby to fungovalo takhle. To je vyloženě záměr, ale záměr od božství, že ono to nedopustí, aby to šlo takhle, že někoho tady můžete změnit jenom proto, že se vám chce, že jste se tak rozhodli. Ten člověk musí sám, musí to jít z jeho vůle. Já se takže schválně je k tomu zamezováno. Dobře, přejdeme k tomu, čemu se ptáte. Spíš jakoby, že na sebe, že pořád hledám, abych jakoby teda byla v něčem šťastná, abych našla tu naplňující práci a pořád jako nemá odpovědi, nevím, co mám dělat. Tak víte co? Mně teď přišla pro vás nabídka, že už to bude brzo. A teď je úplně jedno, teď je to ten úchop, to procítění, brzo bude ten celek.
Je jedno, vy tady jmenujete teď jednotlivosti, ale ta nabídka se týká toho všeho, co vy tam teďka máte, s tím, že se na to můžete spolehnout a že to nemusíte hledat, nemáte. Ono si vás to najde, jak jsem říkal. Takže to je zase obráceně. Jo, a už nechoďte do žádných nauk a čištění. Už jste si to zkusila, možná jsme si to takhle zkusili všichni, akorát třeba jiným způsobem. No a výsledky známe. Jo, takže stačí a čekat už jen. Čekat a zároveň vědět. A vědět a věřit. Že to přijde, že nejde jinak. Jo. On dokonce říká teďka, že není jinak, že není dáno jinak ani. Děkuji. A ještě vám vyřizuje pochvalu. Za ten dotaz. Jo, za to, že jste to řekla takhle. No. A zároveň co vám mohlo ulevit. Protože v tomhletom okamžiku vy musíte vlastně překročit to ego, které říká, nedělej to, nechce se ti do toho, nechce vás tam vlastně pustit. Jo, to jsou okamžiky, kdy je potřeba si trošku dupnout a říct tak, a teď já tě tam prostě vemu, strčím tě do toho božství a uvidíme, co se s tebou stane. Jo, překročit to. Takže proto říkám jako klobouk dolů, taky to znám ten pocit a není to někdy jednoduchý. Někdy to právě vypadá obráceně, že vám to ego řekne, no ale tady to není to božské, do toho se ti vůbec nechce, tam radši nechoď. Jenže vy tam pod tím vnímáte, že je to potřeba. Jo, protože tam to s vámi souzní, takže tam se chce zastat toho, ano, souzní to se mnou, potřebuju něco jiného, vnímám to, takže já tě hezky takhle vystrčím, tu myšlenku, to ego, a vlastně postavím tě před ten božský soud, řekněme, možná to zní teď blbě, nevím, jak jinak to říct, ale vy ho tímto rozpustíte a proto odejde. Ano, teď. Já mám takový nějaký problémy. Už jsem byla v takovém stavu, že jsem byla spokojená a že nějaké útoky se jakoby nekonaly. A teď se mi to vrátilo. A už jako nevím, jestli mám sílu tomu vzdorovat. Ne, to je fáze, kdy vy už nemusíte vzdorovat, protože není čemu, jak jsem říkal. Ignorovat. To je taky vzdor. To je snaha o to ignorovat to. Vy si buďte jistá, že máte hotovo. Že ať už se bude dít cokoliv, že už je to úplně jedno. Tohle je ten pocit. Jo, vy jste to už to máte. Takže tohle je další klička, kdy se to vás pokouší jiným způsobem. Ono už to jako na oko odešlo a teď to po vás chce jako ještě tak použij tu nauku nějakou, tak to ignoruj nebo dělej tohle. Už ani to ne. Takže vy vlastně jdete dál, vy pořád rostete tady v tom. To je dobře, že se vám to vlastně takhle děje, je to paradoxně správně, protože se ukazuje, že jdete dobře a jste zase o krok blíž k sobě nebo výš, vibračně jinak. Ne, už není co. Tam jde uznat, že už není co utahovat, ať si to dělá, co chce, že je to už vlastně mimo vás. Já už bych to bral, ne, že bych se tomu vysmíval, ale trošku jako vtip, že bych to pozoroval, jak se to vytáčí, takzvaně ten level těch energií, nedobrých, těch negativních, a jenom bych se tak jako díval a asi možná trochu usmíval, jako co to ještě zkouší, že by mě to spíš pobavilo. Jo, že už bych to nebral vůbec tak vážně a věděl bych, že už to nemá jak se ke mně dostat, že už si to nepřipustím takhle blízko, že není ani proč. Takže berte to takto. Tak si vemte ten mikrofon. Děkuju. Už jsem dřív třeba zkoušela to, co jste radil, že jsem říkala, tak co dál. A ono to třeba i zabíralo. Teď jsem v takovém stavu, že nějak, no tak budu. Jste správně. Já vím, oni jsou různé fáze, jo, protože každý člověk potřebuje trošku, řekněme, jinou větu. Mě tam otec teďka říká jiný výpadek a ten výpadek je právě to ticho, jo, kdy to k němu vlastně takhle chodí a vy už vlastně máte hotovo, kdybyste to uznala teďka. Je to potřeba. A pak už ať si energie chodí, je to fakt jedno. Na to si svým způsobem
zvyknete a odvyknete si na to poslouchat a vnímat to úplně. Pak to nebudete ani vnímat, že něco takového existuje. Dobře, děkuji. Děkuji. Můžu? Jo. Já asi? Pardon. Jo, tady jsem. Jo. Jirko, já jsem ti chtěla moc poděkovat, protože jsem měla jako léta problémy s nohou a po minulý besedě v červenci, kdy jsi mi vlastně řekl, ať se fakt už jako vykašlu na tu bolest, že to je iluze. Já si to myslím Jo, no, dobře, díky. No, tak jsem to fakt jako udělala a začaly se dít fakt zajímavé věci. A teď já jsem jako odhodila berle a prostě začínám chodit a začínám nějak jako normálně žít. Ale mám nějak pocit, že tam furt mám nějakou jako iluzi, se kterou nemůžu hnout, a to, že v té noze je něco jako křuplýho, špatného, a když jdu s každým krokem, tak to prostě tam křupe a bolí. Tak a mám pro tebe odpověď. On říká, není, přesvědčím tě. Dobře, děkuju. To jsem potřeba slyšet, děkuju. Ano. Super. Tak jestli můžu já, dobrý večer. Já tě zdravím, Jirko, a strašně ti chci poděkovat, protože díky tobě já jsem se odhodlala k velký razantní změně. Asi před 2 rokama mě teda jako nedělalo nikdy problém rozejít se s člověkem a začít nový život. Já mám 3 tatínky, 3 děti a docela jsem tak jako s tím nikdy neměla problém. Když jsem cítila, že už to takhle dál nefunguje, tak jsem měla dál zázraky se děly, dělám prostě masérku a různé věci právě jako s lidma, baví mě to. Pak jsem z toho byla teda hodně přetížená, koupili jsme domeček u lesa, začali jsme teda žít tam, splácet teda domeček. Pracovala jsem teda jako na zahradě s dětma, byla jsem na mateřský. Jsem teda do toho zamotaná, je toho hodně. Mně to právě taky teď tam jde. Ne, to je ta v pořádku. Otázka. V pořádku. No. Jaký je cíl vlastně? Co z toho má vlastně vzejít, z té otázky, z toho vyprávění? No, že vlastně jak je teď to přehlcení, teda tou negativní energií vůbec jako dokola. Ale ty ho nemáš, klid. Tak už ho nemám. Děkuju. To je tak řečeno, kdo to třeba zažil, a to neznamená, že ty si ho teďka budeš brát k sobě. Ne, ale to právě, že mně se to právě taky dělo teď v posledních týdnech. Už je to dobrý, děkuju. Máš vybráno. Tak se nemusím už ptát. Ale bylo zajímavé, že takhle, rodina. Jako co já mám za úkol v naší rodině? Já si tam vůbec nikým nesedím. Není žádný úkol, to je první věc. Ty máš být jenom sama sebou tak, jak to vnímáš, ale nedávej si hlavně žádné úkoly, nebo se do toho zamotáš. A nebude to pravda, nemáš tam nějaké dané úkoly, tak to nebývá. No, jsem s nima nešťastná, mrzí mě to a celý život se snažím, ráda bych. Rozumím. No vidíš, takže to děláš. Jo. No, a to je ono. A nenech se přesvědčit, že potřebuješ ještě něco víc. Takže nechat to být úplně. Děláš to nejlepší, co v tu chvíli můžeš. A to stačí. A ten tvůj úkol, ta odpověď je, víc nemusíš. A špatný výběr partnerů, co mám dělat jako s tím, aby se mi to už nedělo? On říká, že si máš vybrat jako znovu, a tentokrát s tím, že se nenecháš, on používá takový zvláštní slovo jako ujmout, to znamená, ty se asi nechala jako trošku přesvědčit vždycky tím partnerem, že já si tě tady vezmu a budeme spolu a tak dále, že vlastně musíš vždycky vnímat, jestli na tom úplném začátku tam musí být ta rezonance opravdu, že ano. Jo, a ona tam, někdy je to matoucí, že někdy na tom začátku ona je, ale je emoční, pak to vyprchává, pak si říkáš, no ale předtím to bylo tak dobrý, a teď to tolik není, tak do toho půjdu i přesto. Tam už by měl člověk zbystřit a říct si, aha, takže ono to teď je nějak jinak. Teď to začíná vyplávat na povrch, že s tím partnerem to není tak dobrý. A jako měla by z toho vlastně odejít. Jo, takže... No a to právě dělám, já to jako takhle vyzkouším, pak zjistím, že to teda fakt není ono odejít. Já ti rozumím, ale to ještě nemyslím, to je takový ten základ tady tohle. Tam jde o to, že ty musíš si nastavit už teďka, že už chceš jenom toho pravého, že už nechceš nic zkoušet. On tam člověk často má to dané takzvaně
trošku na volno, že si říká, jo, abych ráda někoho potkala nebo potkal a vlastně neurčí tam tu jistotu v sobě, že chce už jenom jednoho člověka, toho správného, nechá to tak jako volně, že může potkat skoro kohokoliv, no a to se pak právě děje, že potkáte kohokoliv a ne rozhodně toho pravého a pak vlastně chodí ty nabídky, že jako z té staré reality, no tak ti pošlem tohodle, dobrý, nelíbí, tak druhýho, taky ne, třetího, tam není vlastně to jasné určení z tebe, že ty už toto nepotřebuješ, tady tohleto, ale že chceš jenom toho pravého a tam to, ať už si každý nechá, že už ne. No a já mám pocit, že jsem si to právě nastavila a stejně chodí Ještě málo, tam to chce uznat, že to umíš úplně. No tohle nechápu. Jak jsem říkal, ty až někoho potkáš, tak buď to budeš vědět hned, a nebo se ti postupně vyjeví ty chyby, na které si musíš ale dát pozor a podle toho zbystřit a vědět, že to není ono. Aha, tak děkuju a ještě můžu se zeptat. To nejde vysvětlit dopředu, já tě to nemůžu vlastně naučit, ale poznáš to. Ty prvně se musí spolehnout, že to umíš, že každý z nás to umí. Jo, a že vlastně díky tomu, že ty se na to spolehneš, tak ty sama sebe, to tvoje vlastní božství tě vždycky upozorní, ale takovým stylem, že to nepůjde přehlídnout. Jo, takže se neboj, nedojde tam k žádným dalším chybám, vůbec to tak není nutný. Jenom si chce trošku víc věřit, že opravdu ty upozornění dostaneš a pak už je ale teda na tobě, jestli je uposlechneš, anebo jestli si to uděláš takzvaně po svém, což někteří experti jsou taky takový, který řeknou, já to stejně nějakou zkusím, no tak pak na to dojedou. No, nic, to je jedno, ale... No mně přijde, že to všechno jako tak dohromady a ještě prostě to naše zoufalství, jakoby bez peněz jsme. Mám 3 děti, sama, bez peněz, barák. No, takže teď už víš, co má přijít. Takže vím, peníze a dům, jestli si ho přeješ. Ale já ho právě mám, ale v takovém zoufalém stavu. Ale tak nějak vnímám, že to není v pohodě. Asi to není dobrý, že jo? Není. Nemám tam bejt v tom domě, to jsem se není chtěla odpověď zeptat. Nemáš, ale je odpověď nemusíš. A teď vidíš. A teď ty to vnímáš, jo, ty přesně víš, jak to je, to nemusím to říkat. Takže teď je na tobě, jestli to poslechneš a zase půjdeš dál bez toho strachu, že bys zůstala někde třeba v bytě nebo někde, kde se ti nebude líbit, ale že vlastně se dostaneš zase k sobě, k tomu pravému. Je to zase o tobě, že ty si to vlastně věnuješ tady pro sebe to pěkné a pak už se ti nebude dít nic jiného. To je ta odpověď na to, jak kroužíme kolem těch partnerů, tak ta odpověď tkví tady v tomto, že ty si sama sobě věnuješ tady to nejhezčí a nejlepší, co si vůbec umíš představit, i to, co neumíš. Musím nahlas? Ne, nemusíš nic. Jenom v duchu si to prostě ani v duchu, už to totiž máme. No takže nic. No, ale zároveň nezapomeň, co jsem ti říkal, a to, že budeš vlastně o tom vědět, že tentokrát už nezakopneš. Ty si buď jistá sama sebou natolik, že i kdyby něco se ti tam pokoušelo vloudit, co k tobě nepatří, že o tom jasně a jistě budeš vědět. To ti možná ještě chybělo. Děkuju. Díky. Jestli můžu. Jiří, já jsem se v květnu... Teď se mám dívat tam? Pardon? Nebo tam? Tam někde, ne? Já nevím. No, tak... Jo, já vidím tam paní taky s mikrofonem a nevím, kdo teď začne. Tady vpravo. Tady. Tak, já jsem tak jo, ať nekoukám na druhou stranu. Jo, já jsem tady byla i minule a ptala jsem se, jak mám udělat to, abych jednu třídu, kterou učím čtvrťáčků, trochu sklidnila. Ale ten můj problém... To bude těžké. No, ten můj problém je jiný. Já učím 2 třídy čtvrťáčků. Jedni jsou zlatý a jedni jsou raubíři. A raubíři jsou tam jenom 3 a já si hrozně přeju, aby se ta třída sklidnila, protože mě to strašně naplňuje učit ty děti. Ale teď jsem dospěla k tomu, že asi budu muset odejít já, protože já v té jedné třídě neumím existovat. A je mi to hrozně líto, protože ty zbylí děti jsou úplně úžasný a hrozně je to baví. A já vlastně teď musím říct, naschle, jako najděte si někoho jiného. No, ale zase vlastně poznáváš sama sebe, ono je to nutný. Zároveň mám pro tebe zprávu ohledně těch dětí, oni si poradí. Jo? Zase dej jim tu důvěru, neodcházej s lítostí, ani k sobě, ani k ním. Dej jim tam to hezký, že oni si dokážou poradit. Jo. Protože z podstaty takový jsou, takže to je dobře. To je pravda. No. A sebe nelituj, nemáš proč, ty naopak tady tím rosteš, že se zastáváš sama sebe a to spousta lidí zanedbává. Takže zase já za mě spíš bych ti radši dal pochvalu, než ti řekl, že to děláš špatně, protože neděláš.
Tohle totiž, kdyby si dovolili všichni se respektovat, že když někde něco není úplně, tak do toho nejít. A když se ti ukazuje, že to nejde změnit, což tohle fakt nejde, nemáš jak. No a tak ty zatím jdeš, takže to je zase to nejlepší, co můžeš udělat. Jo, já jsem si totiž myslela, že to nějak napravím. Že ty co bytosti, to tam kazej. ty bytosti si vybrali sami a oni nemají zájem o nápravu, tudíž nebude dovoleno, aby ty do toho zasáhla. To bys musela vzít celou tu bytost a nějaký komplet předělat, což nejde. Nejde, no. Jo, a je to hlavně proti jejich vůli, není to spravedlivý, takhle to nefunguje. Já vlastně od počátku cítím, že já nikoho nechci napravovat a zároveň se snažím kvůli těm zbylým dětem. Jako. Ne, tady jde totiž o tebe. Tady jde o to, jakou ty si vybereš realitu. Jestli tu úplně naplněnou pro sebe, nebo ne. A takhle to má úplně každý. To je pravda. A já vlastně tam učím jenom angličtinu a jejich paní učitelka třídní teď taky odchází. A je to taková klidná bytost a slyšela jsem jí, jak ona jim říká, nebojte, ona k vám přijde nějaká úžasná paní učitelka, to vůbec nevadí, že já odcházím, protože ty děti, kterým je to líto, taky napsali takový list přání, paní učitelko, zůstaňte s náma. A vlastně to bylo hrozně hezký, že ona jim řekla, nebojte se vůbec, ona přijde nějaká hrozně milá paní učitelka. Už i oni si vlastně takhle vybírají, takže jde to dobrou cestou. Jo. Tak to je vlastně jenom přijmout ten fakt, že jsem si myslela, že jsem tam na správném místě, ale teď vidím, že asi ne. V tu chvíli ano, a teď se to změnilo zase, aby si postoupila zase dál. Jo. Takže všechno bylo v pořádku i předtím, i teď. Dobře. Tak teď vlastně nevím, kam mám jít dál, ale... To se zase pozná. To se pozná. No, já taky nevím, kam vlastně dojdu, nebo kam půjdu příště, ale ono se to vždycky vyjeví a vždycky je to fajn. Jo. Takže a zvykneš si, že to nepotřebuje, že stejně to bude dobře. Dobře. Tak děkuju za podporu. Dobrý den. Jiří, mně se v květnu rozpadl vztah s manželem po 23 letech. A také díky vám, že jsem poslouchala ty vaše videa, mně došlo, jak to bylo dobře pro mě. Teď pro nás to skoro vypadalo, že se to rozpadlo díky mně. Ne, poznala jsem vás až poté, ale uvědomila jsem si, jak vlastně to bylo dobře pro mě a i pro něj. A velmi, velmi hezky mi začínají chodit nové věci a jakoby si tvořím nový život, ale přesto pořád ještě, je to od května, tak mám chvíle, kdy i myšlenky, které se mně nelíbí samotný. Tak, a zase odpověď je, není to tam. Zase uznat, že ve vaší realitě, v té božské, to není. Jenom si občas sklouznete do jiné nabídky. No, tohle je nabídka odjinuť a buď ji přijmete, nebo ne. Dobře. A ještě mám jeden dotaz. Manžel i dcera mají takovou určitou svoji schopnost ve chvíli, kdy pravděpodobně z důvodu nějakých svých špatných pocitů nebo tak jsou pro mě toxický. Prostě ve chvíli, kdy jsem v jejich přítomnosti, tak se úplně stáhnu. Co s tím můžu dělat? Protože vím, že to není moje, ale mám je oba dva ráda, když... Tak pokud oni se k vám takto chovají, tak asi... Ono to není, jako že by se také mě chovali. Oni třeba ten pocit mají jako za sebe, nic neřeknou, ale prostě já to cítím. Ale vy to máte vědět, no tak potom však to je dobře, že to víte. A co s nima chcete dělat? Buď můžete zkusit si s nima o to... co mám udělat já pro sebe, abych tohle to necítila, abych se necítila tak sevřená z něčeho, co je jejich. Jinak, vy to máte vědět, že oni to mají, s tím, že ale vlastně vy odmítnete to sevření. Vy budete vědět, cítím to správně, ano. A je správně to cítit, ale v klidu. Jenom o to vědět. Ano. Ale ne tam mít, musím se proti tomu bránit a tak, protože tady každý z nás máme vnímat, jak to ty lidi mají. Je to součástí naší moudrosti, je to v pořádku. Takže vás jenom nebude zajímat, že oni to mají jako z hlediska těch emocí. Takže až k vám přijdou ty emoce, které vás stahují, tak vy dáte najevo, že je to jedno, že to není vaše. To znamená, oni budou asi v tom, v čem jsou, a vy budete v klidu. Ano, to bych a zároveň budete vědět, že to mají, abyste to věděla, protože je to tak správně, máte to vědět.
Tak děkuju. Tak teď kdo? Tak já nevím, jestli můžu, nebo jestli někdo byl dřív. Kdo byl dřív? Tady, takže dáme na střídačku. Tak dobrý večer, Jirko. Já jsem sama překvapená, že mluvím, že mám mikrofon v ruce. To já někdy taky. Ale strašně silně mi sem chodí nějaký jakoby vnitřní dotaz, tak bych se chtěla zeptat. Já bych se chtěla zeptat na psychické nemoci a jednak jakoby téma, nebo dotaz, který se týká mě, je jakoby takový strach ze zbláznění, že jak se mění taková realita. Takže ne, není odpověď, ale otázka. Chci z ní odejít? Z té energie, ne z nějaké nemoci, o té se tady nebavíme. Jo. Výborně. Tak to jsme na začátku. A teď to uchopit. A to uchopit, tam na to je odpověď taková, zase nemusíš nic uchopovat, už je dáno. Trošku oblbneme mysl a uděláme to tak, jak je to správně. Takže už máme výsledek a to, že se na to nemusíš ani ptát a že to prostě stane. Nebo že už je hotovo. Jo, to zmizelo, no, ten strach. A pak se ještě chci zeptat, protože já scháním nemovitost, tak jestli jakoby to znamená, teď, že mám jenom sedět, čekat, nebo mám i něco zatím dělat? Jo, zatím nic nepodnikat. A ještě, jakoby, jak jsi říkal, že na nás jakoby útočí někdo, že kdo to je? A taky jsem říkal, nezabývat se tím, neřešit proč a kdo. Protože tím by ty energie vlastně vítězily. Už by tě měli na své straně, když bys tohleto udělala. Už seš jejich. Jak se o ně začneš starat. Ty máš jenom vědět, že něco takového může být, ale ne pro tebe, tedy ne pro vás tady, pro všechny. Pro nikoho z vás tohleto není. Nejste tady proto, abyste tyhle energie užívali, bavili se o nich, zajímali se o ně. Máte o nich jenom vědět, kvůli té moudrosti, jak jsem říkal, ať to víte, ale nic víc. Především máte vědět o sobě, kým jste a na čí straně jste nebo na které. To je pro vás číslo 1. Tak děkuju. Ještě jsem se chtěla zeptat, ale to myslím, že mi dojde tím vším. Jako, Výborně, dobře. Tak pardon, já do toho jenom vstoupím, než tady bude ještě nějaký dotaz. Blížíme se ke 4:00, tak možná tady poslední 2 dotazy. Tak jo, takže tam budeme pokračovat. Můžu tedy? Určitě. Ahoj Jirko, já všem strašně chci poděkovat za ty dotazy, které měli, protože mě už to objasnilo spoustu věcí, ale mám jeden specifický a jedno velké moje trápení, který se teda úplně bojím říct, protože je to něco, co prostě nevím ani jak začít, protože byla jsem teďko odsouzená za křivý obvinění. Takže je to vlastně něco, co je pro mě nepochopitelné, protože celý život jsem se snažila být hodná, laskavá a příjemná a najednou se to dostalo až takhle. Ale to je právě někdy ten problém, že člověk si myslí, že když tady chce dělat to nejlepší a dělá to za každou cenu a vlastně nevšímá si okolností, které jdou proti němu, tak na to někdy může doplatit. Je pravda, že díky tomu vztahu, v kterém se to dělo, protože je to v souvislosti se soudem o mojí nejmladší dceru a už to trvá 5 let a teďko poslední půl roku jsem si uvědomila, že už se tím nechci nechat vláčet těma soudama, že už prostě to se mnou nic nebude dělat, ale přesto to dospělo do toho, že... Můžu ti poradit jednu věc, až tam zase půjdeš. Jdi tam s tím nastavením, že až tam ty vejdeš, nebo už dopředu, než tam vejdeš, že tam bude pořádek, ten boží pořádek. Ty tam asi máš takový to ponechané na volno, jak ty soudy fungují a nefungují, že jim to jako necháš té jejich režii. A oni, co si budeme povídat, někdy ty soudy opravdu nejsou úplně tak jako spravedlivé, protože jsou řízeny zákony, které vymyslel člověk, není to tam propojené vlastně s tím božským chápáním a s tou spravedlností trošku jinou. Takže ty tam musíš ten pořádek taky donést a důvěřovat, že oni ho tam budou mít. To je krásný. Takže až budu teďko nejenom krásný, ale mám ti říct, že je to, teď to uchop, veliké kouzlo, ale ono to není kouzlo. Ono, když to tam doneseš, tak to okamžitě začne fungovat.
A ty lidi, ať chtějí nebo ne, tak boží řád je víc než cokoliv na světě. No a podle toho to pak bude. Děkuji moc za tuhle odpověď. Přesto ještě k tomu mám jednu poslední věc, protože tohleto odsouzení je jakoby definitivní. Mám podmínku na 1,5 roku a ještě musím uhradit nějakou částku, ale mě jde o to... toho vyvázneš, to přejde. Já jenom jsem se chtěla zeptat, jestli mám pokračovat v tom, tam je ještě možnost nějakého dovolání k nejvyššímu soudu, ale... Pokud můžeš, tak jo. Dobře. Ale udělej to s tím, že jim tam doneseš ten pořádek, ale že si nebudeš představovat, jak vypadá a nebudeš jim to nutit. Jenom se rozhodneš, že to tam takhle má fungovat a necháš to být. Dobře, děkuji moc. A nebudeš se bát svých rozhodnutí. To znamená, mně tam jde, že by se ti mohlo dít, že až s nimi budeš mluvit, že se budeš bát jako říct něco, aby to nebylo špatně. Řekneš přesně to, co budeš mít na jazyku. Děkuju. Takže tím už si nebudeš takzvaně hrát na tu hodnou, aby to zapadlo, aby to bylo to nejlepší, ale řekneš přesně to, jak to vnímáš. A zároveň v dobrém. Není to, že se musí s nimi hádat, ale řekneš prostě tak, jak to je. Dobře. Děkuji moc. Tady? Můžu? Ještě chviličku. Ještě ti chci říct, že je dobře, že ses na to zeptala. Já už jsem delší dobu tě tam pozoroval, tak jsem si říkal tak a zeptá se, nezeptá se. Já jsem si toho právě všimnul, takže jsem rád. Tak teď... Tak někde... já tady můžu? Já ale nevidím zatím ruku tady nahoru. Přímo před tebou. Přede mnou? Tady bylo v pořadí, teď tady paní vzadu. Tady. Jo, tady. Tam, čeká další tam dobu. se hlásí, tak teď jsem rozmaten. Já jsem měla teda stejný dotaz, jak na tu paní, jako jak tady paní vedle mě říká, nebo slečna, a o těch, jako u tom úbytku energie, takže to se ale někdy děje, někdy ale člověk, jakoby, nebo by jsme v tom měli zůstat v tom svém přesvědčení, na té své cestě a snažit se ji to nevnímat, ale v hloubi duši cítit, ne, klidně to můžete vnímat, tam jde o ten přístup, že to nevadí, že vám tu energii nebere. Prostě to je, člověk si lehne, nějak to ošetří si, že funguje trošku míň, než funguje, ale prostě jít si pořád, prostě věřit v to sebe. Ano, ale ne vyčerpávajícím způsobem věřit a drtit to, ne. Ale vědět to v klidu. Vědět to. A pak mám otázku, teda taky osobní, jestli jsem, jako, ta moja cesta je správná. Ta odpověď je jako nevím. Když to nevíš ty, tak kdo to má vědět? Já si myslím, že je. No vidíš, tak pak jo. Je správná. Jo, ale je to, jak jsi říkala před chvílí, musíš se pro to rozhodnout a vědět, že je, tak pak se jí stane. OK. Děkuji. Tak poprosím o úplně poslední dotaz. Tak já bych chtěla poprosit ještě otázku ohledně práce. Já jsem odešla z práce, která mě nebaví, nenaplňuje. Zatím, co mě baví, naplňuje, dělám to, baví mě to, ale je toho málo. Jako není tam ta finanční jako hojnost. Já věřím tomu, že to je správně, že jsem na správném místě. Zatím ano, ono toho má přijít ještě víc, kdy se někdy stává, že si přibereme ještě další něco, co nás bude naplňovat a může tam být víc faktorů. Ale není tam víc faktorů, teď mě přichází odpověď, že přijde ještě jiná práce, která bude naplňovat mnohem lépe. Že tady to je pouze ukázka a začátek. Proto tam ještě není všechno. No a já jsem se právě chtěla zeptat, jestli jako proto mám dělat něco víc, jako třeba více prezentovat. Ne, teď už ne, protože jsme si vysvětlili, jak to bude a teď už se to ví, takže jenom počkat. Dobře, děkuji. Prezentace by nepomohla. Stejně se nezblázní, ale znám to taky. Mhm. Vydržet. Ne, nebudete muset už nic vydržet. Děkuji. Ani nechtějte, ani nic už vydržet. To je všechno, děkuji moc. No, ono se vás tu hlásí víc. Tak dobře, tak ale opravdu už poslední. Musíme to dodržet, protože... No, jestli můžu poprosit, tak vyčkejte chvilku. Měl by být zaplý. Když tak přidrž
červenou tečku dlouze. Už to jde do ticha. Přesně tak. Děkuju za vyvolání. Já jsem tady poprvé, vidím vás poprvé, jenom krátkou otázku. Je z hlediska věkového pro starého je složitější zbavit se toho starého, té staré reality? A co když se to stane, aniž byste se toho musel zbavovat? Je ještě jiná varianta. Aniž byste musel nad tím přemýšlet a přemítat si, co všechno bylo v té minulosti, to pak věřím, že to může být těžké, nebo že se vám to tak může jevit, ale jsou ještě jiné způsoby, jak toho docílit. Stačí se spolehnout. Děkuji. Já děkuju. Mám totiž zprávu, že si to vyberete, tak jsem spokojen. Tak já bych byl pro, aby jsme i na závěr zůstali v tichu.
Tak já myslím, že takhle nám to stačí, ale jenom v uvozovkách, protože říkám to pokaždé, nebo skoro pokaždé na závěr, uvědomte si, že nekončíme, že když přijdete domů, že to máte stále. No, teď už víte, co ignorovat, co do svého života nebrat, a jak to vypadá. A pokud to teď si říkáte, že nevíte všechno, tak se to stejně dozvíte, takže stejně můžete být v klidu. Jo, k tomu nepotřebujete nikoho dalšího, to přijde k vám, ke každému zvlášť, co je potřeba, co není a vnímáte to, víte to vždycky. Naprosto jednoduše, nemusíte hledat žádný boží mechanismus, nějaký složitý, víte to prostě podle toho, že to vnímáte, takže to už je ono. A tak to tady prostě je zařízené jednoduše. A ještě bych chtěl tady k pánovi, jak se ptal, jak jste říkal, že z hlediska jako stáří, jestli vám bude dovoleno to nějako odendat, takže vlastně v tom božském není přípustné hodnotit, jestli je někdo starší či mladší, to je úplný nesmysl. Takže pokud vy sám si dovolíte, že je možné tu minulost vlastně odendat a že si dovolíte ne na ní zapomenout, ale vlastně odezdat jí s tím, že v ní nemusíte už nikdy nic řešit, že se to prostě stalo a zatím se udělá tečka s tím, že je odpuštěno, nebo lépe řečeno ani není co odpouštět, to prostě tak je. Každý máme nějakou minulost, každý jsme se dopustili možná chyb v našich očích, možná méně chyb nebo i dobrých věcí, ale je to už jedno. Jo, proto se vlastně nemusí vůbec řešit nějaká karma a není tady těm lidem dávaná ta zátěž, pokud ji sami nechtějí. Je to bráno tak, že začínáte na novo a nemusíte kvůli tomu se narodit znova, můžete začít na novo každý den. To znamená, pokud se vám včera něco nepovedlo, před týdnem, před 20 lety, vy si můžete nastavit, že se prostě probudíte a začínáte úplně na čisto. Jako kdybyste se znovu narodili, dovolit si ten pocit si to prožít, kolikrát budete chtít, abyste ho zase znali, nebát se toho, spíš to je z hlediska strachu, že si člověk řekne, a můžu si něco tak obrovského vůbec dovolit? No, odpověď je musíte. Musíte, protože to za vás nikdo neudělá, ale zároveň je to vlastně čest a výborná věc, že to jde. A to mi můžete věřit, že to jde a měli byste se takto o sebe vlastně umět postarat a starat, protože to není tak, že to někdo udělá za vás, vy to máte ve svých rukou a není to tak, že Bůh za vás všechno udělá, že vy jenom mu řeknete, co má dělat a on to dělá, to se stejně neděje, ale je to tak, že on vám dovolí si to vybrat. A pokud si to vyberete, tak vám to vždycky dá. Takže pokud ve vašem případě chcete za sebou nechat svou minulost, ať byla jakákoliv, tak není problém. Ale stačí tomu jenom uvěřit a věnovat si to s tím, že je to bez problému možné, že si to zasloužíte, že tam není žádná podmínka, kterou musíte splnit, aby se to stalo. Takže takto závěrem. Já vám moc děkuju a když budete chtít, tak se zase někde uvidíme. Mějte se hezky.